Vážení studenti, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního výukového videa z předmětu systémová analýza a dneska se budeme zabývat úlohou o společném rozhraní. Takže nejdříve si zopakujeme, co vlastně takové systémové rozhraní je. Takže systémové rozhraní můžeme chápat jako fiktivní řez mezi dvěma prvky nebo dvěma částmi systému, definovaný množinami proměnných na výstupu a navazujícím vstupu, a množinami hodnot těchto proměnných na výstupu a navazujícím vstupu. Úlohu o společném rozhraní obecně řešíme pomocí tří kroků. Prvním krokem je nalezení neregulárních vazeb. Čili většinou máme zadanou strukturu systému pomocí grafu, tu převedeme do maticové podoby. Dále máme zadanou podmínku regularity a pomocí ní nalezneme v systému neregulární vazby. Druhým krokem je vyladění vazeb. Na to máme pět kroků, které si řekneme později. Vyladění vazeb v podstatě znamená odstranění dané neregularity. A posledním krokem je promítnutí důsledků předchozích kroků do požadavků na soudržnost, kterému já lidsky říkám kontrola. To znamená, zkontrolujeme systém, zda nám odstraněním předchozích neregularit nevznikly nějaké neregularity nové. Takže zadání příkladu na úlohu o společném rozhraní může vypadat například takto. Máme zadaný nějaký systém, mezi něma určené vazby, máme zadanou výstupní matici, máme zadanou vstupní matici a máme zadanou určitou podmínku regularity pro každý parametr. Úlohu řeším tak, že se podívám na zadaný graf a nejdříve z něj udělám matici sousednosti. Matici sousednosti označujeme písmenem I podle slova incidence a vytvořím ji tak, že si do sloupce i do řádku napíšu jednotlivé prvky daného grafu. A nyní jednotlivé vazby, to znamená šipky v tomto grafu, napíšu do dané matice. Dělám to tak, že se podívám vždycky, odkud mi ta vazba vede a kam mi ta vazba vede. Takže vidím, že například z I do J vazbu mám, vede z I do J, takže na místo z I do J napíšu jedničku. Vidím ale, že existuje i vazba z J do I. Takže napíšu jedničku i na místo z J do I. Obdobně postupuju dál. Vidím, že z I mi vede vazba ještě do K. Z K mi vede do I. Z K mi vede i do J. Z J mi vede do K. Z J mi vede i do L. Z L mi vede do J. A z K mi vede do L. A z L mi vede do K. Výborně, máme matici sousednosti. A jenom doplním dodatečné upozornění, že máme-li v grafu vazbu vyjádřenou oboustrannou šipkou, znamená to totéž, jako kdybychom v grafu měli dvě jednostranné vazby opačného směru. Jenom dodatečně upozorním, že v matici sousednosti jsem na místa, kde vazba existuje, psal jedničky, na místa, kde vazba neexistuje, jsem nepsal nic, ale správnější by bylo na ta místa uvádět nuly, protože jedině to pak umožňuje práci v počítačových
programech, například Excel. Pro řešení tohoto příkladu jsem si už předpřipravil matici regularity. Matice regularity je označována obvykle písmenem E a má stejný rozměr jako matice sousebnosti. Vždycky. A konečně nyní si vysvětlíme, jak tento příklad budeme řešit. Takže máme zadanou určitou podmínku regularity pro parametr P1, který máme zde, a pro parametr P2, který máme zde. Onen parametr máme jak na výstupu, tak na navazujícím vstupu. Pro jednotlivé prvky I, J, K, L čteme v řádcích výstupní a vstupní matice hodnoty zadaných parametrů. Přičemž parametr P1 má dvě hodnoty, buď to H1 nebo H2, a parametr P2 je určen jednou celočíselnou hodnotou. Podívejme se na zadané podmínky regularity. Pro parametr P1 máme zadanou podmínku regularity, že se nám hodnota výstupu musí rovnat hodnotě na navazujícím vstupu. Kdežto pro parametr P2 máme zadanou podmínku regularity, že hodnota na výstupu musí být menší nebo rovna hodnotě na navazujícím vstupu. Jinými slovy, teď si vezmeme všechny vazby v systému, postupně samozřejmě, a budeme zkoumat, zda jsou tyto dvě podmínky pro dané vazby v systému splněny. Nejdříve vezmeme vazbu mezi prvkem I a prvkem J. Z prvku I do prvku J. To znamená, řešíme toto pole v matici sousednosti a sem budeme psát výsledek. Tak. Z prvku I do prvku J se mrkneme nyní na hodnotu parametru P1. Přičemž vidíme, že na výstupu z prvku I máme hodnotu H1, kdežto na vstupu do prvku J máme zadanou hodnotu H2. A protože se tyto dva parametry nerovnají, můžeme označit tuto vazbu za neregulární. To jsme řešili z pohledu parametru P1. Nyní se na situaci podíváme z pohledu parametru P2. Na výstupu z prvku I máme hodnotu 6. Na vstupu do prvku J máme hodnotu 5. Ptáme se, jestli je 5 větší nebo rovna 6, což samozřejmě není. Proto tuto vazbu můžeme považovat za neregulární i z pohledu parametru P2. Daný výsledek, který jsme nyní zjistili pro vazbu mezi prvkem I a prvkem J, se budu snažit zapsat do matice regularity. Při zápisu do matice regularity budeme posuzovat z pohledu jakého parametru ona neregularita vznikla. To znamená, že vznikne-li nám neregularita pouze z pohledu parametru P1, budeme psát 1 do závorky P1. Vznikne-li nám neregularita pouze z pohledu parametru P2, budeme psát 1 a do závorky P2. A pokud je vazba neregulární z pohledu obou parametrů, budeme psát 1 a do závorky P1, P2. Což je i náš případ pro vazbu mezi prvkem I a prvkem J, protože ta vazba je neregulární z pohledu obou parametrů. A ještě mi prosím dovolte jedno doplnění, co si můžeme představit pod hodnotami H1 a H2. Většinou tuto ulehčenou formu zápisu používáme u slovních úloh a dále u takových parametrů, které pak mohou nabývat obou hodnot na jednou. Budeme dále pokračovat a vrhneme se například na vazbu mezi prvkem I a prvkem K. Pro parametr P1 vidíme,
že na výstupu z prvku I máme, máme hodnotu parametru H1, na vstupu do prvku K máme také H1, tudíž hodnoty parametrů se nám rovnejí, podmínka regularity je splněna a vazbu považujeme za regulární. Z pohledu parametru B1 mrkneme se na parametr B2. Na výstupu z prvku I máme hodnotu 6. Na navazujícím vstupu do prvku K máme hodnotu 7. 7 je větší nebo rovno 6, podmínka je splněna, tudíž i z pohledu parametru P2 je vazba regulární. A tudíž do matice regularity na místo z prvku I do prvku K píšeme nulu. Obdobně pokračujeme pro všechny vazby v systému. To znamená, že všude, kde máme v matici sousednosti jedničku, budeme mít v matici regularity něco. Buď nulu, jakože je vazba regulární, anebo jedničku s uvedením parametru z pohledu, kterého je ta vazba neregulární. A pokud jsem počítal správně, tak zde máte již výslednou matici regularity. To znamená, jsou posouzeny všechny vazby, zda je na nich neregularita nebo zda je vazba regulární. V případě zkouškového testu je většinou první krok řešení úlohy o společném rozhraní, to znamená nalezení neregulárních vazeb, jedinou věcí, která se po vás chce. Nicméně pro teoretickou část je dobré vědět i o způsobech vyladění vazeb. Jak jste si určitě řekli na cvičení, způsobů vyladění vazeb je hned několik. Může to být úprava funkce prvku, využití zastupitelnosti parametru, vložení konverzního prvku, nalezení prvku, který odčerpá nebo přidá produkci a poslední je změna systému. Takže se mějte krásně, pro dnešek pohodička a na viděnou příště. To se dobře K je, tam nemá to být posunutý. Říká tam, kde je jednička, že jo? A to je jednička tady. A tady máš volný ten. To mám být na tady, jak to mám.